Je úterý, podvečer a já vás vítám u našeho pravidelného streamu a podcastu Škoda to nechytit. E, tentokrát tady nemám Michala Houtka, ale mám tady Martina Raka. Čau, čau, čau. čau. čau a dobrý večer, diváku. Tak, my se budeme dneska bavit o focení krajiny. Vezmeme to úplně z gruntu, tak, jak jsme se bavili před chvilkou a vlastně mnohokrát, protože, e, no, pár let se známe No, myslím, že takových určitě třeba 6-7 let. Se to znám. tak jako bude, no. A my jsme vlastně se potkali tenkrát na nějakém workshopu mm -hmm. a to bylo úplně bezva. To jsme jeli na Felzen, že jo, do, do Saského Švýcarska. No. A tehdy to vím, je. že nás tam tak nějak hrozně moc, že jo, protože ten workshop byl asi pro 10 nebo 12 lidí, ale zároveň tam z prodejny jako jelo další jsme tam X, jeli X, X, X dalších, s kolegama, <laughs> a, Takže jsme to, to bylo třeba jako 20 to... lidí, skoro, ale jako bylo to, bylo to fajn no, to a, a, a příjemná cel. akce. No. E, pište nám dotazy e, do komentářů. Už jste někteří začali, což je dobře, tak i ostatní. Cokoliv vás bude zajímat o, o focení krajiny, tak Martin zodpoví, pokud pokud, bude, budu vědět. pokud budeš vědět. Pokud nebude vědět, tak to nějak vymyslíme. Jo, ale to vědět, tak tady... <laughs> nějak k tomu, tomu dojdeme. Do Ty brodě, a a je tady fakt už dost, ale to je jedně, jedně dobře. No, Martine, focení, focení krajiny. Koukneme se samozřejmě na fotky, ale co je takový jako, co, co, co je první, když, když se rozhodneš, že jdeš někam fotit krajinu, tak co první tě jako, co, co, co si připravuješ, jak probíhají ty, ty myšlenky a ty přípravy na to samotné focení, mm -hmm. od čeho začínáš? No tak když je to takový nějaký standardní focení e, tady u nás v Čechách, to znamená, že si můžu opravdu počkat na podmínky, mm. e, tak v podstatě vyrážím, pokud ty podmínky jsou pro mě nějakým způsobem zajímavý. To znamená, že já sleduju počasí a když vidím, že třeba já nevím, přichází fronta a že večer by se mělo vyjasnit a zasvítit, tak, tak to sleduju, mám připravený bagl a všechny věci uhum. a pak prostě v ten, v ten moment, kdy teda bych měl vyrážet, abych to stihnul na ten západ třeba uh, tak ještě jednou překontroluji to počasí, pokud se to nějak úplně nezměnilo a pokud ta předpověď je, na, je nějakým způsobem nadějná mám čas samozřejmě tak se dám do auta a uh, jedu někam na to, na to vytipovanou lokalitu ať už je to já nevím, nejčastěji jezdím na sever Čech, to znamená, že Český středohoří, dohoří Českosaský, Švýcarsko, Lužický hory, třeba Jizerský hory, teďka v poslední době mám moc rád. A na to konkrétní místo, kam tam půjdu, se pak třeba rozmýšlím až cestou, že ještě o tom přemýšlím, nebo sleduju to, mhm. sleduju to počasí a nějakou tu aktuální situaci a a pak vlastně tam přijedu a zase záleží, co je to, co je to za focení, takže když, je, když chci fotit třeba v lese, nebo něco u vody, potoky a tak dále, tak spíš jdu po takové mlhavé atmosféře, takže mlhavo, deštivo, že světla světlo je na tyhle ty mm -hmm. komorní scény vlastně ideální. No, a když potom je to třeba ten západ slunce jako takový, tak je to právě když třeba po dešti se má potom vyjasnit a, a protrhnout se oblačnost se do toho zasvítit. No, u těch západů ty mraky jsou tam vlastně asi docela důležitý, že jo? Určitě, Nebo je určitě. Tam, tam jde přesně o tom, že pokud fotíte uh, nějaký pohled vlastně celkový do té krajiny, že, z nějaký vyhlídky, třeba pohled vlastně dolů do údolí, třeba vzadu nějaký kopce a obloha tak je vždycky dobrý, aby ta obloha byla něčím zajímavá, což samozřejmě udělají ty mraky, hmm. protože samozřejmě dá se fotit, i když mraky nejsou, a to potom je ideální tu oblohu co nejvíc eliminovat. To znamená, že zahrnout co nejvíc toho spotku a opravdu té oblohy dát jenom minimum. Naopak, když ty mraky jsou pěkný, tak klidně se dá udělat i, i středová kompozice, prostě horizont ve středu, protože když ty mraky za to stojí, tak jich opravdu to do toho snímku hmm. zakomponovat co nejvíc. A pak samozřejmě právě, když je potom dešti a zasvítí do toho, tak i večer se může stát to, že je, že je mlha, třeba, což samozřejmě ten snímek ozvášní potom mm, ještě mm. víc. Si potom asi ukážeme na, na jo, nějakých fotkách No a to, to mě se teďka hrozně líbí, že si nezačal od toho, že si začneš chystat techniku. Mně se hrozně líbí to důležité, že vlastně deš prvořadě potom počasí, po, po podmínkách, jako jaký chceš zachytit, že? Mm -hmm. A pak až tomu přizpůsobuješ to, co vlastně budeš balit a, a, a tak. No, jako k té technice, já to mám tím, že vlastně no. fotím, dá se říct, poměrně jednostranně teda, jak asi všichni víte, tak krajinu a, a přírodu vlastně, tak já v tom batohu mám pořád to samý, dá videu. se říct. Takže já tam mám své tři objektivy, foťák, baterky, který se snažím mít i nabitý, abych když se rozhodnu, tak abych prostě vyrazil <laughs> to a, docela dobrý, a, <laughs> a mohl fotit. Uh, takže, uh, takže já ani jako moc se nerozmýšlím nad tím, jako co si zabalím do toho batohu a jaký sklo si vezmu, mm -hmm. uh, pokud to není nějaká speciální akce, jako teďka jsem třeba jel fotit sovy asi před uh, 14 dny, tak tam jsem si vlastně půjčoval objektiv od Canonu, takový hodně velký, 12 F, 8 Ty brdě. A tak to samozřejmě jako jsem trošku upravil potom, vlastně, to jako co, co jsem si vzal sebou, ale, ale, jako bez toho skla bych to vlastně nevyfotil. No. Takže, ale jako standardně mám vlastně R5 a potom všechno r objektivy 14, 35, 24, -105 mm -hmm. a 105 který a, tu 105 stovku v poslední době teda mám jako hodně oblíbenou a čím dál tím víc mě to dlouhý sklo na krajinu baví. No, vůbec se ti nedivím, protože já mám teda nejdelší jako dvoustovku a vím, že i ta dvoustovka hmm. je, je jako lepší než nic, nicméně jako taky bych, taky bych uživil delší sklo. Víte, ono, ty, no, povídej, povídej. ono potom s tím dlouhým sklem vlastně se vám nabízí e, mnohem víc motivů v té krajině, protože člověk opravdu se, samozřejmě musí na to být i vhodné podmínky, protože je třeba silný opar a fotíš něco hodně daleko, hmm. tak samozřejmě na tu pětistovku to, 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 není úplně ideální, protože jak se chvěje vzduch, tak to potom se vytváří takový jako neostrý plochy v části toho obrazu. Ale pokud to není tak vzdálený objekt nebo prostě je vyčištěný vzduch, tak, tak je to v pohodě. Tak vyčištěný vzduch bývá po dešti, Přesně nebo, Po ráno, a nebo ráno, nebývá. když je, když je ještě chladno. Hmm. Hmm. Takže, uh, takže vlastně čím delší sklo, tím víc těch jednotlivých detailů a kompozice tam, se tam dá vyzobat potom v tom vlastně celkovém pohledu. Uh, Široká je celek. No, je prostě celek a hlavně je to, uh, ten pohled je hodně konkrétní potom. Hmm. To znamená, že když ty přijdeš na, nějaký, na nějakou tu vyhlídku nebo uh, na nějaký místo s tím rozhledem, kterých v Čechách už vlastně není tolik uh, neznámejch, hmm. že většina těch míst jsou vlastně notoricky známý tak když uděláš ten celkový pohled, eh, tak potřebuješ, abys tu fotku nějak odlišil od toho kvanta těch ostatních snímků, co tam už vznikly, tak potřebuješ buď hodně zajímavý podmínky, hmm. nebo eh, vymyslet nějakou hodně zajímavou kompozici, což je, ale u toho širokého ohniska to je, je, je složitý, no je to vlastně práce s popředím, hmm. takže eh, něco zajímavého zakomponovat do popředí, což samozřejmě se taky nabízí, ale pořád prostě je to ten ta, ta, zadní část toho snímku je, je pořád vlastně stejná. Hmm, hmm. No, vidíš to, tak to je docela, eh, docela zajímavý, protože obecně panuje takový, takový eh, jako nechci říct pravidlo, ale taková představa, že eh, široká, že jsou především krajinářský objektivy a ty tady přijdeš no, s, s tím, no, že teleobjektiv je vlastně na jako... zajímavější. No já nechci říct úplně zajímavější, ale uh, mám ho na tu krajinu rád, samozřejmě mm -hmm. jako se široka, širokáč mám jako v batohu pořád a jsou scény, které prostě bez toho širokáče nejdou, jo. takže a svýho času, když jsem, jsem třeba začínal fotit krajinu, tak jsem fotil téměř výhradně vlastně uh, širokáčem mm -hmm. a uh, i ty hlavní motivy vlastně, po kterých jsem šel, tak vlastně byly, byly širokáčem, byly, byly širokouhlí. Ale uh, musím říct, že třeba teďka mě baví i ta 2405. Vlastně takový ten pohled, který jsem předtím moc nevyužíval, řekněme třeba od těch 35 do 80 mm. To je takový ten úplně nejběžnější ten přesně nejběžnější rozsah, ale třeba v, na ty scény v lese mi to přijde fajn. Protože ty si uh, vlastně jakoby vybereš určitou část, není tam toho moc, není ta scéna moc složitá a i když je mlha a na na tenhle ten rozsah nemusí být vlastně tak hustá třeba jako na ten širokáč, kde je vlastně nejlepší, aby bylo hodně zamlženo, tak potom, když té mlhy je míň, tak čím delší je sklo, tím vlastně zjednoduším tu scénu a díky kompresi toho obrazu vlastně i zvýrazním tu mlhu který, hmm. i když je mín, tak no, s tím a zároveň, zároveň to vlastně od těch, 35 do 80, eh, tak to má takovou jako vlastně přirozenou perspektivu. Je to tak. to třeba mohlo být takováhle fotka focená něčím podobným, ne? Ta fotka, která je tady na, na obalu té knížky, já si myslím, že to bylo spíš k té dvoustovce. se bavíme. Jo, jsem co fotil on, 70 stovku a myslím si, že to bylo oh, no, asi, asi těch 200 mm, no, 180-200 mm třeba. Jo a to byl, tu fotku třeba jsem vyfotil v den, kdy e, nejdřív mi ty podmínky právě přišly takový jako nezajímavý, protože byla zima, uhum. ale nemrzlo, to znamená, že nebyly třeba omrzlý stromy a tedy když jsem objevil tu větev, kde byl vlastně zbytek ještě, ještě podzimního listí, e, ale vlastně vzadu v tím mlze je zná taková ta zimní atmosféra, tak, tak to vytvořilo krásný kontrast vlastně, uhum. barevný kontrast toho uh, teplého oranžového listí a té namodralé mm -hmm. mlhy s tím sněhem vzadu. Mm -hmm. No a když jsme u toho, co teda to držím za knížku? Uh, to je knížka Komoreby a je to uh, vlastně moje první jako fotografická kniha, která vyšla loni a vydal jsem ji vlastně přes jedno britské nakladatelství, který se jmenuje Kozubux <laughs> a mm, je to já jsem vlastně s tím Gregem, což je majitel tohohle toho vydavatelství v kontaktu už vlastně asi 10 let nějak přes, přes Google+, Plus, tehdy jsme se jakoby kontaktovali a on mi, já jsem si tehdy od něj objednával nějaký právě knížky, fotografický a byl jsem nadšený vlastně z toho tisku a z toho zpracování jo, to je a, a vlastně, když jsem chtěl tu knížku svojí vydat, tak jsem oslovil jeho. No samozřejmě, když si to chce objednat někdo v Čechách, tak je to potom jako malinko složitější, protože se to posílá z Anglie, ale zase třeba díky tomu prodám poměrně dost těch knížek do světa Hmm. Takže je to takový uh, zajímavý kompromis. A ještě teda můžu teďka říct, že mám pár knížek tady v Čechách, takže když mi rychle napíšete, tak vám třeba ji můžu rezervovat a předat vám ji osobně, ale jich opravdu málo, takže tohle je taková spíš interní informace, tak no. nevím, kolik vás sleduje, kolik byste no, knížku chtěli. No, 118 a... lidí aktuálně. No. Tak, mám, a tak řekni mám mě, měli pár měli jednotek. třeba, nebo kam ti mají lidi přátel. Jo, mail, já, no, můžete se možná podívat na moje stránky, který jsem skoro okolností dneska spustil nový. Takže <laughs> tak takhle tak hezky je. vyšlo. Takže martinrak.cz a tam, je, když tak kontakt na mě dá se, tak ta můžka je objednat. No, tak to je a, Objednat teda z té Anglie, ale, ale když, jak říkám, když budete rychlí, tak mám jich tady pár kousků v Čechách teďka. Tak to je, to je super. No hele, a my jsme se vlastně dostali k té technice, jakou používá. všechny, všechny tři objektivy r r 5 říkal. Mm. Jak, jak důležitá je pro tebe technika? Jsem se o tom bavil už, už před začátkem streamu. Já, na to, před, já na, to naschvál, naschvál na to narážím, protože to jsou, to jsou věci, které spousta začínajících především fotografů řeší furt dokola a podle mě je takový mýtus, že pouze se, jako se špičkovou technikou, že se dají e, pořídit takovýhle, e, takovýhle krásný krásné fotky. A e, jak, jak to máš ty? Takhle, já si myslím, že ty fotky vlastně pořídíte z váš fotky krajiny, protože tam uh, vlastně nepracujete až tak moc třeba s hloubkou ostrosti, nebo já, já nepracuji s hloubkou ostrosti. Já většinou vlastně chci mít celý ten snímek proostřený. Hmm. Takže co se týče náročnosti třeba na čip nebo na, na kvalitu objektivu, to zdaleka není uh, tak vlastně náročný na tu techniku jako třeba u nějakého portrétního nebo fashion fotografa, který hmm. prostě fotí nebo svatebního fotografa, který prostě třeba používá lens světelnost 1,2 a ještě u toho portrétu prostě e, vynikne, že jo full frame nebo středoformát. Hmm. Což jako u krajiny, co se týče detailů je samozřejmě taky super, ale jako pokud někdo začíná s krajinou, tak bych se vůbec nebáli třeba APS senzoru. A, a, prostě nějakého základního širokouhlého objektivu a k tomu potom, no, k tomu potom třeba delší sklo, hmm. ale jako nemusí to být nutně hnedka nejvyšší řada. Samozřejmě ta technika, tím, že se té fotce jako věnuju hodně, tak vlastně jako chci to mít samozřejmě co nejlepší to jde a tisknu občas jako velký zvětšeniny, to znamená, že já jako třeba od kanonu, který používám, tak většinou sahnu po tom, co má to nejvyšší rozlišení. A používám l objektivy, ale je to třeba i kvůli tomu, že tím, že fotím někdy v takových extrémnějších podmínkách, čímž myslím třeba v dešti nebo ve vlhku, nebo občas tím i někde ťuknu, když prostě jdu že jo, někde lesem a mám foťák na stativu, tak spíš si myslím, že i jako využívám tu odolnost té techniky, mm. než že by to bylo jako primárně o té o kvalitě toho výstupu, která si myslím, že je, že je uspokojující i prostě u nějakých těch základnějších modelů. Jo, v tomhle tom naprosto souhlasím. Pokud je o rozlišení, ty už to, ty už to říkal, že e, poměrně dost tiskneš i velký zvětšeniny, ale e, na prezentaci fotek na internetu například... E, tam je to v úplně tam je no, to tam, jedno. Jako pokud někdo prezentuje fotografie e, jenom na internetu, tak může, když to přijde fotit s mobilním telefonem třeba. No, jo. Tam se e, nezazumuješ. Tam no. se nezazumuješ, samozřejmě. <laughs> jako když, když, samozřejmě chcete s tou fotkou něco potom udělat, nějaký zpracovat, tak samozřejmě chce to, chce to výměný objektivy široká, či no, potom to dlouhý sklo. Ale rozlišení je v podstatě jedno. Hmm, hmm. Na, ten, na, ten, web. Jako teoreticky i ta obrazová kvalita by není úplně zásadní. To se prostě projeví v tom, kde vy tu fotku vytisknete, vytisknete ji ve větším formátu. Jo, třeba tuhle tu knížku, do toho formátu A4, jako úplně v pohodě, prostě vytisknete z 10-megového fotáku. Takže dneska, když jsou, já nevím, ten standard, nebo já nevím, jsou třeba 24 minimum megapixelů no, v dnešní době, to také, no. tak pokud nebudete tisknout prostě extrémně velké fotografie, tak to stačí. Samozřejmě, pokud vy chcete mít tu největší možnou kvalitu, a plánujete, nebo mít tu možnost, že byste to chtěli třeba vytisknout hodně velký, tak pak samozřejmě uh, jsou tady foťáky jako třeba ta R5, která má 45 megapixelů, nebo, já nevím, od Nikonu třeba Z8 nebo A7 mm, mm. R4 od Sony, že jo, který má, já nevím, třeba 60 megapixelů. Mm. Tak jako samozřejmě dá se to využít, ale chce prostě přemýšlet o tom, že uh, to chce potom výkonnější počítač na zpracování Uh, větší, HD, hard disk, větší úložiště, hmm. takže uh, všechno tohle uh, to samozřejmě zvážit. No. Hmm. Jak důležitý je pro tebe stativ? Stativ je pro mě uh, zásadní, zásadní, zásadní. Jec. Určitě, protože hmm. jako většina mých fotek uh, vlastně vzniká na stativu. Takže že třeba 99% fotografií je ze stativu, takže to je... stativ, je, <laughs> to je, do... stativ je hodně zásadní. <laughs> Takže když jako vyrážím fotit, tak je to vlastně vždycky se stativem. No. Mm. A já používám vlastně Gizu Mountaineer, Mountain. Teď je to GT2543L, který je vlastně to takový ideální kompromis. Pro mě, že ten stativ není nějak jako brutálně velký, těžký, zase to není žádný drobeček, ale prostě i to 105 kilo celkem jako uneseno. A třeba když jezdím fotit, když mám kurzy na Jižní Moravě, kde vlastně fotím jenom tím dlouhým sklem a třeba hlavně v tom rozmezí 300, no 200 mm a víc, tak mám ještě vlastně Systematic, větší stativ, který má vlastně i tu středovou základnu širší a jako je, je hodně znát ten, ten rozdíl, že prostě u toho většího stativu uh, opravdu se to vůbec nechvěje. A, mm -hmm. a, a prostě když člověk třeba fotí zvířata potom, nebo uh, víte, že budete hodně používat to dlouhý sklo, tak určitě popřemýšlet o těch, uh, o těch větších, těžších stativech. No. Když jsme u toho, uh, vypínáš stabilizátor, když máš foták na stativu. Kolikrát jsme to diskutovali s různýma fotografama. No výrobci, výrobci, někteří radí vypínat. Vím, že Canon už před lety měl u svých fotáků funkci, která nebyla úplně známá, totiž že i když měl zapnutý stabilizátor, tak se vypnul na tak on se sám vypnul. Tím, že to detekovalo pevnou, pevnou základnu, tak se sám vypnul. A, ale moc se o tom jako nemluvilo. Jak to děláš? Těch? No, já právě dřív jsem to vždycky vypínal, protože jsem e, právě, že to byla taková poučka, že prostě na stativu nezapomeňte vypnout stabilizátor, ale e, tím, že fotím kanonem, tak taky jsem registroval to, že na tom stativu se vypíná automaticky ale nicméně radši ho teda vypínám i manuálně, protože když třeba potom člověk fotí delší expozice nebo něco, tak jako myslím si, že je to bezpečnější, ale i když jsem ho měl zapnutý, jo, pak jsem zjistil, že stabilizátor je zapnutý, tak to vždycky bylo v pohodě ostrý, takže mm -hmm. asi to v dnešní době není jako úplně nutné to vypínat, ale uh, já ho vypínám mm -hmm. a naopak třeba u toho delšího skla, u té 100-500 ho zapnu ve chvíli, Kdy mm, jsou třeba nárazy větru nebo fouká, když se Jasně. potom podívám na to life view a ono se to prostě furt lehce klepe a potřebuju to vyfotit nějakým takovým kritickým časem, jako třeba 1,50 na 80, na, ale u ohniska 300 mm, hmm. tak zapnu ten uh, stabilizátor na tom stativu a, a pak, pak mi to prostě z 90% dá ostrý výsledek. Hmm. Nebo prostě hmm. udělám několik snímků za sebou a nějaký z nich určitě ostrý bude. Jsme u snímku, jdeme na fotky. Můžeme je kouknout. Jo, máme na to ak akorát čas. Tak, já tady v zoneru pustím přes plnou obrazovku. Doufám, že jsme vidět. Jo, už to vidím. Tak, tohle je poměrně známá fotka. Nebo aspoň já ji znám. Jo, já jsem tohle fotka vlastně, na začátku pouštím dvě fotky z Dolomit. Tady je prezentace, mm -hmm. protože to jsou takové moje uh, jedny z nejoblíbenějších z týhletý oblasti. A tahle ta fotka už vznikla, to je možná 8 let zpátky. A mm, vlastně tehdy jsme měli fotit ráno na tu náhorní planinu Alpedisiusy a e, měli jsme tam vysněný vlastně zase širší pohled než je tohle mm -hmm. e, s horama vzadu, který by vystupovali nad nějakou přízemní mlhu ale e, samozřejmě jsme tam přijeli a bylo zataženo, že byla deka nízký oblačnosti a mě tam zaujal tenhle ten e, takovýto esíčko toho údolíčka a, a, a stromy vzadu, takže já jsem si tam nachystal tuhle kompozici, mm -hmm. která je třeba na 70-80 mm a potom asi hodinu po západu nebo prostě teda po, po východu slunce eh, se to začalo trošku trhat, tak to vypadalo, že by mohlo vlastně skrz tu oblačnost lehce zasvítit a, a pak to vlastně na pár minut takhle, eh, zasvítilo. takhle zasvítilo. A já jsem pak udělal ještě pár dalších kompozic, ale pak to zase zalezlo hmm. a pak svítilo zase po nějaký jako další době. A, ale mám prostě z té fotky radost, že, že i když tam nebyla úplně ta mlha jako v popředí, jak jsem, si představoval, tak to nakonec uh, hezky, hezky dopadlo. Jo, krásný, krásný, paprsky. Takže dá se říct, že v uh, podstatní krajiny rozhodně není úplně o pohodě, je to dost adrenalin. No, ale jako ona může být ta pohodička, jo, že někde čekáš ráno na louce, ale a spíš je to takový, že to nejde uh, úplně naplánovat. No, nebo člověk se potom musí adaptovat samozřejmě na ty hmm. podmínky, které můžou být jiný, než, než uh, předpokládáš. Tohle vlastně na téměř ze stejného místa a trošku jiný pohled. Je, e, ale je to pár let, pár let později, no. tady se mi vlastně líbilo to, jak ten opar vzadu hezky oddělil tu borovici hmm. vlastně od, těch, hmm. od těch stromů, od těch hor v pozadí. A popředí je omrznutý? Popředí je omrznutý, umrznutý, no, to znamená, že to, to bylo podzimní ráno. Podzim. A to je hmm. pořád to Alpe di to vlastně náhorní plošina v nějakých dvou 2000 metrech hmm. nad mořem, takže takže poměrně jsou vysoko. poměrně vysoko a jsou tam, jsou tam opravdu krásné pohledy na všechny strany. Mm -hmm. No a teďka se vlastně už přesouváme, ty, ty fotky dál, co tady mám, jsou z takových mých nej, nejoblíbenějších lokalit, tohle Československé Švýcarsko na německé straně západ slunce, jak jsme zmiňovali na začátku, vlastně po tom přechodu fronty, takže přesně, že ty mraky odchází a na západu začalo, začalo vlastně dělat škvíra a tou akorát prosvítilo to, to, zapadající slunce. No, já mám pocit, že vlastně podobná situace byla tenkrát na té vyhlídce, jak jsme tam byli před těmi jo rokama, jo, jo, jo. že to taky vlastně zasvítilo až Určitě, nějak... jo. Byla tam nějaká obačnost asi ne teda takhle jako výrazná, to ale, bylo, ale to jako jo, jo nějaký mláčky tam byly a pak a pak skrz to světlo. Hmm. A tohle je ve středohoří a to je třeba uh, situace, kdy vlastně fotilo, kdy, kdy svítilo sluníčko do odcházejícího deště. To znamená, že když hmm. jsem šel na to místo, tak ještě poměrně dost pršelo a ani to nevypadalo nevypadalo na to, že zasvítí a pak vlastně nade mnou ještě, ještě pršila do toho ušlo to, slu, ušlo to slunce a díky tomu vlastně to vytvořilo takovouhle pěknou atmosféru v tom údolí uh, s tou mlhou a smrakama a zároveň ten déšť vám udělá takovou jako clonu v tom snímku a odstupňuje ty uh, ty, plány. Ty, ty plány a ty, a ty horizonty. Takže no. tohle jsou takový top podmínky pro mě uhum. a nestává se to teda úplně často. A tohle je vlastně taky západ ve středohoří, ale na jiném místě a to je vlastně inverzní oblačnost, která se držela celý den jo, třeba jasně, ve 300-400 hmm. metrů možná nad mořem mm -hmm. a ještě se to vlastně takhle přelejvalo mezi těma kopcema, takže. Jo, tady to je vidět vlastně, no, jsme no. nad mrakama. No. A většinou to bývá ráno, ale právě když jsou ty podzimní nebo zimní inverze, tak to takhle v tom středohoří může vydržet i celý den. Hmm. Takže dole. Oh, tohle je nádhera. No, to je jedna taky z takových mých nej... Inverzní situace. Nejoblíbenějších fotek, tak už vlastně 10 let stará, a to je v Lužických horách. A to už jsem taky asi vlastně říkal xkrát na ten příběh, ale tam já jsem nejdřív s kamarádem jsme nefotili do Českého Švýcarska. Už večer spali jsme někde na skále a ve tři, no, ve čtyři ráno jsme se zbudili a byli jsme vlastně v mracích v mlze, tak jsme si uvědomili, že teda musíme někam vejš, což nejbližší možnost byla ty Lužický hory, jak jsme zbíhali dolů, asi tři čtvrtě hodiny k autu, přejížděli a vybíhali na další kopec z Lužických horách a tam jsme to stihli vlastně akorát těsně před tím svítáním a, a tohle, tohle, se povedlo a pak už jsem tam takovýhle podmínky od té doby nezažil. Když jsem tam byl, byl několikrát potom ještě, tak je prostě tam u té mlhy vždycky jde, aby to vyšlo tak nějak s tím světlem, jo, aby třeba, třeba ten pruh tady jak jde před tím kopcem a do toho ještě takhle zasvítilo. Tam ten kontrast vlastně té mlhy, která je ve stínu a té nasvícené části. Takže to hezky to zahrálo. To je, to je paráda. Tohle je taky, taky v Saském Švýcarsku na, na skalním mostě. Na Bastaji, tady je to naopak vlastně focený extrémně širokým objektivem, abych tam vlastně dostal ten, jak ten most, tak i tu skálu, která je poměrně blízko. Mm -hmm. Takže to je na kanonskou 10-24, tohle, takže to je 10 mm vlastně na full frame. Mhm. Mm Ty Nebo 11-24 vlastně, tak 11. Mm -hmm. No, tohle jsou další, další mlhavý pohledy v sasku. Tam ta mlaha prostě uh, je skvělá a, no. a ona hlavně zakryje všechno, co je v tom údolí, jo. takže když máš nějaké rušivé prvky domy třeba, nebo vesnice, silnice, tak ona vlastně z té scény udělá takovou úplně uh, divočinu vlastně, mm -hmm. jo, protože tam jsou jenom skály. Potom. No a tohle je v Vizerských horách, uh, přitom je to někdy v létě, možná Červené Crpen. A právě deštivý mlhavý den a uh, tuhleto atmosféru mám právě hrozně rád uh, třeba v lese nebo, mm -hmm. nebo právě u těch potoků, protože to opravdu přidá uh, přidá atmosféru a tím, jak tam máš to rozptýlené světlo, že do toho nesvítí vlastně slunce ostře, mm -hmm. tak je ta scéna vyvážená a, a nejsou tam žádný velký kontrasty mm -hmm. rušivý. A tou to mlhou jsou tak krásně sytý ty, ty barvy. Mm -hmm. Tohle taky, no, to je vlastně zase kousek e, dál od toho dopadu, ale taky taky v těch jizerkách. Mm -hmm. A vlastně ta mlha, to, to světlo potom úplně prostoupí, nebo ty, ty barvy toho listí prostoupí tou mlhou a ona vlastně chytne e, nádech, nádech, nádech těch okay. listů, přesně mm -hmm. tak. To je takový abstraktnější snímek a e, vlastně fotil jsem odraz. E, stromů, taky někde u potoka, kde bylo, kde bylo klidnější místo, taková jako louže. A tohle jsem naopak vlastně vyfotil uh, rychlým časem, to znamená, že to bylo, musel jsem teda zvýšit ISO, protože většinou fotím ho na stovku ze stativu, mm, mm. tak tady to bylo, já nevím, třeba 800 nebo i 1600, protože se mi líbilo, uh, že jsem tam jakoby zmrazil uh, ten, ty, pohyb. Ten, ten pohyb těch odrazů, těch, odrazu, těch mm, kmenů, no. Mm. Má takový abstraktní nádech, že jsem ten sníh potom ještě otočil a ještě jak je to rámovaný vlastně těma listama na zemi, tak, tak je, mě to zaujalo. No, tohle jsou zase detaily v soutězkách. A taky je to vlastně fotka, kterou vyfotíte v létě za uh, poměrně ostřího světla, protože tím, jak ta soutězka je hluboká, uh, tak to světlo tam nesvítí přímo. A fotil jsem to vlastně jako téměř kolmo nahoru ty listy. A jak se odráží to světlo, tak jsou vlastně takhle jakoby hezky nasvícený. Dá se říct ze zadu jakoby v protisvětle a krásně vystupují proti té tmavé skále. No, to jsou zase takové abstraktnější věci, právě tím hodně sklem. to zimě, umdobí, Teďka letos v zimě focený. No, to je taky vlastně v Jizerských horách. A uh, myslím, že to bylo letos březnu a taky vlastně byla inverze a, a šel jsem nahoru tím lesem a tam mě prostě zaujal tenhle ten zajímavý buk, nebo prostě líbily se mi i tvary těch větví a zase mm. to je vlastně podobný jako tady ten třeba Právě na to koukám, že? A, Je to jiná fotka, ale... A, a, a ještě tam svítilo to. do toho takový jako měkký světlo, pěkná atmosféra to byla, mm. no. takže z té fotky mám taky radost. No, a tohle jsou, teďka bude pár takových minimalističtějších snímků, který moc rád fotím v zimě. Obecně mám vlastně rád fotení krajiny v zimě, protože sníh tu scénu vždycky hodně zjednoduší. Mm -hmm. A potom stačí nějaký obyčejný motiv, jako třeba alej nebo strom, a, a prostě ono to úplně vystupuje mm -hmm. z takového toho bílýho prázdna a, a jo, prostě mám to rád. Mm -hmm. Takže... Jasně. Proč, ale pán se psem. Proč čtverce? E, k těm, u těch minimalističních snímků mi to tam prostě sedí k těm jednoduchým kompozicím. No. Mm -hmm. Třeba u těch, těch černobílých fotek, kterými teďka dojdeme dál, tak tam e, to komponuju téměř výhradně do čtverce. A ale musím teda říct, že jako dřív jsem na toho čtverce fotil víc, teďka v poslední době spíš vlastně fotím klasiku dva ku ale čas právě, když je takovýhle jednoduchý motiv, tak, tak je tam ten čtverec jasný, no, už při tom focení při komponování. Tady se mi líbil třeba ten kontrast zase těch pravidelných vlastně vertikálních linií stromů s tím zakulaceným balvanem taky v těch jizerskohorských bučinách, kde takovýchhle námětů je spousta a, a opravdu když je potom takovýhle pěkný zamlžený počasí, tak se tam dá tak se tam dá fotografovat opravdu hmm. dlouho a ty motivy vystupují všude no tohle je tak jaký známý místo na jihu Čech u Rybníka to osek... je... hmm. Ale to já nechci asi úplně prozrazovat, nebo oni to stejně jako všichni to znají, ale já no, ty přesné lokality úplně nevím, nerad, jako říkám. A tam jsem byl právě jednou v létě a chyt jsem takový pěkný mlhavý ráno a zase tam, jo, se mi líbí, že ten protější břeh za tím ostrůvkem je úplně schovaný. No, možná malinko tam vystupuje, ale nějak neruší a ten uh, pěkný odraz toho, toho ostrůvku. A, je to teda focení s ND-čkem tohleto. Hmm. A tím pádem je to zase vlastně ještě zjednodušený ten odraz. Tež ta, je to, vlastně ta, ta, ta hladina je úplně vyželená, ty mraky taky vlastně není tam. Hmm. Takže jedince ostrý je to molo a potom ty stromy vzadu. To je paráda. a to je všechno. To je poslední snímek z našeho promítání. Ty jo, nádhera. To byl úplně Děkuji. děkuji. Tak, takový jako balzám. A víš co, máme spoustu dotazů, mm -hmm. tak se na ně jdem vrhnout. Jsi připraven? Jsem připraven. Tak čtu. Tak Milan Kýček píše. kež bych měl dnes čas sledovat živě, budu, alespoň, budu se alespoň těšit na záznam. To myslím si, že je rozhodně na co, na co se těšit. Zdeněk N. Zdravím z Prahy, chtěl bych se zeptat na nedávné natáčení sovičky a jestli neplánujete s Vaškem Křížkem společný projekt propojení krajinářské a wildlife fotografie, jestli můžete prozradit. Děkuji. No, e, takhle, nedávné natáčení sovičky, to bylo, já jsem ji e, nenatáčel, nebo dával jsem z toho nějakou, e, nějakou story, tuším, což byl vlastně jako pohled přes display foťáku, ale ty sovy jsem fotografoval a byly to vlastně uh, síc, mláděta síců rousných v Dutině. Mm -hmm. A k tomu jsem si vlastně půjčoval tu 12. stovku, jak jsem zmiňoval předtím už. Uh, takže to byl jako takový jednorázový výlet, protože uh, já samozřejmě z 90% fotím krajinu, ale uh, mám rád přírodu obecně, takže když je občas takhle příležitost vyfotit třeba nějaký ptactvo, tak, uh, tak to zkouším. Uh, a s Vaškem Křížkem, uh, jako určitě my nějaký projekty spolu máme, něco uh, jezdíme spolu třeba do Dolomit, pojedeme zase letos v říjnu vlastně z Check Photo Travel, to znamená taky přes Fotoškoda se, mm. uh, se to dá objednat, tak to vlastně jezdíme spolu s Vaškem. A, uh, jako spojit krajinářskou a wildlife fotografii by se určitě dalo, takže zatím neplánujeme nic konkrétního, ale, ale neříkám, že ne, takže nechte se překvapit, tak je, když tak. <laughs> Díky moc. Petr Hněvsa, nás, nás opět zdraví z Říčan. Zdraví, Zdravíme do Říčan. David Štěpánek, zdravím z Prčice a měl bych dotaz. Pokud dnes bude možnost. Magnetické filtry, hlavně NDčka, co doporučíte? Průměr objektivů převážně 67 a 77 mm. Vůbec nemám přehled. Nyní používám klasiku. Díky moc, David. No, já používám vlastně taky klasiku a používám momentálně filtry NISI, Vlastně já teďka z filtru používám hlavně teda e, polarizáky uhum. a NDčka. NDčka spíš ty silný, ale jako nejčastěji asi 64 až e, no 64 nebo tisícovku. Uhum. A používám teda šroubovací momentálně. Takže, e, co se týče magnetických filtrů, tak já jsem to. Uh, jako viděl jsem je v akci a je to super, uh, tak už jsem se o tom dneska bavil s Luďkem, uh, právě třeba na ty ND, kdy potřebuje ten filtr často sundávat nebo měnit, hmm. tak tam mi to přijde, že ten magnetický filtr jako dává smysl, A zase musíte jet ještě že, přes další uh, nějaký kroužek jako, adap tět, jako, jako nějaký adaptér, adaptér, který musí být ne? vlastně na tom, uh, na tom objektivu našroubovaný. Takže jako třeba na polarizák mi to asi úplně smysl nedává. Na to ND, pokud to prostě chcete často sundávat a měnit, tak a chcete to fotit hodně těma ND, tak to asi stojí ze zvážení. Hmm. Tak jo. Další pisurky, zdravíme pisurky ho. Pěkný podvečer. Ne? Zdravím vás a jdu se natáhnout. <laughs> Mám za sebou Canon Zoom a jsem grogy, tak kouknu ze záznamu. Jasně, chápeme, kalanzům je super akce. Dobrou noc. Když to člověk má prochodit všechno, tak z toho byly nohy. Určitě. Jo a doufám, že si lidé užil dovolenou a má spousty super fotek. Děkuju, dovolenou jsem si fakt užil a pořídil jsem i pár, myslím si, pěkných fotek pod vodou. A minule se někdo ptal, jestli ty fotky jsou někde zveřejněný. Jsou a daj se najít to jsem si taky podívat teda. Jsi navnadil. Víc, neřeknu. Daj se najít. Tak, Marek Bílek, zdravím z Bystřice. Zdravíme do Bystřice. Zdraďme. Martin Dětván, pozdravujem z Bratislavy. Skvělý chlapík, skvělá přednáška. na festě a skvělé fotky. Jsem rád, že jsem ho poznal osobně. Nech se dalí, Martine. Díky a zdravím, Martine. Tom T. zdraví z Ostravy. Zdravíme Vladimír Gajdošík zdraví ze Zlína. Je do Zlína zdravíme samozřejmě. Tak, Martin Kotajný. Zdravím pánové z Těšína. Vždy se na vás těším. Ať se daří a pozdravím moc Martina Raka. A zdravím, pardon, zdravím moc Martina Raka. Opravdu má krásné záběry. Zajímalo by mě, jak prodává své obrazy, anebo co je v prvé řadě třeba udělat. Výstava? Jak prodáváš své, svá díla? Tam bych zase k těm dílům doporučil podívat se na ty stránky webové, které jsme zmiňovali už martinrak.cz, které jsou dneska spuštěný nově, takže to je vlastně takový dá se říct, spuštění v přímém přenosu dneska. Mm -hmm. Protože oni se spouštěli, ty stránky mi dělal Michal Vitásek a šli live, tuším, že dneska ve 4 hodiny, takže je to opravdu čerstvý. No tak takže je Martin je z, a tam čestý. se o těch fotoobrazech píše, takže tam, když tak, se dají najít informace, případně je potom napsat, kdy byly jakýkoliv další konkrétnější informace, takže to asi. Mm. Asi takhle. Takže prezentace a... především přes přes webové stránky. Prezentace především přes webové stránky. Občas uh, nějaká výstava proběhla když v posledních uh, letech úplně ne. Poslední byla asi na minulém festu, loni, uh, loni v černu se měl výstavu mm. a předtím uh, jsem měl několik výstav, to všim, že v roce 2020. Uh, teďka momentálně uh, žádnou výstavu neplánuju teď aktuálně, ale zase kdo ví, třeba. Mně mm -hmm. moci... teďka jenom napadlo, vlastně Loni, uh, když uh, byl ten velký požár mm -hmm. kolem uh, v československém mm -hmm. Švýcarsku, to jsi taky fotil? Jsem fotil, uh, to jsem fotil a fotil jsem to vlastně z německé strany, že jsem byl uh, vlastně jako přes labe. Mm -hmm. A takže asi možná kilometr od toho vzdušnou čarou, takže zase to bylo jako čistě na dlouhý sklo a mm, to byl teda drsný drsnej pohled i, i v tom, že vlastně tu, tu krajinu znám poměrně mm. dobře a, a do té doby jsem tam znal většinou tak jako, jako idyllicky, tak jako vidět tam ty hasící vrtulníky a pak vlastně večer, když všecko utichlo a člověk slyšel to praskání dřeva jak od táboráku, a občas rána, když se nějaký ten strom skácel dolů, tak, tak e, to bylo opravdu takový, jako sice fascinující podívaná, ale zároveň smutná. E, smutná. Nicméně teďka si myslím, že v tom Českém Švýcarsku se všechno zdárně probouzí k životu a e, vlastně schořely vlastně primárně ty smrkové monokultury, které už byly stejně suchý. Mm -hmm. Takže jako ve finále e, to není, jako pro tu přírodu, to určitě není uh, žádný není velký průšvih. No. Hmm. Druhá věc samozřejmě, uh, no, ty, ty problémy, co se staly jako pro, pro lidi. My ale... na to koukáme z perspektivy lidského života. No jasně, jasně, jasně. Když to příroda to vidí jinak. No. Přesně tak. <laughs> tak jo, jdeme na další dotazy. Uh, Lubomír Mičánek, zdraví z Brna. Uh, Radoslav Lehocký zdraví z Popradu. Zdravíme na Slovensko. Petr Latík, zdravím z Ingolštatu, pocházím z Moravského Toskánska, Hovorany. Hmm. E, taky tam docela často fotím. Jak se vám u nás líbí a jaké místo tam máte nejraději? Díky a zůstaňte všichni tak super, jak jste, Petr. Děkujeme. No, v Moravském Toskánsku se mi líbí, e, taky vlastně už tam e, jezdím fotit možná 10 let, no přes 10 let hejbu se stolem. <laughs> a, a jako tam je spousta krásných míst, já si úplně nedokážu říct, že bych tam měl jedno oblíbený, ale, ale prostě ta, ta oblast je tam fajn, Docela se mi líbí mlýny. no, takže tam na, na sever od Kyjova vlastně třeba v Kunkovicích takový pěkný starý mlejn vlastně mm. zasazený v té v zvlněné krajině, tak to jsou pěkné. A pěkný. v který období je lep, nejlepší tam jezdit? Jaro, podzim? Uh, nebo je to jedno? Já tam nejčastěji fotím na jaře, protože tam je uh, pěkný ten kontrast vlastně rozkvětlých stromů uh -huh. nebo keřů třeba, ono se to pořád posouvá, takže třeba jeden týden v dubnu kvete nějaké uh, nějaký křoviny, další týden kvetou meruňky, další týden kvete třešeň uh -huh. nebo třešně, takže uh, tam přijedete při tři víkendy po sobě a každý víkend to bude vypadat jinak ale prostě na tom jaře je pěkný kontrast tý čerstvý zelený na polích, která je vlastně ještě, že to obilí je opravdu krátký, těch hnědech zoraných polí a, a těch, bílých květoucích stromů. Mm -hmm. Ale samozřejmě třeba na podzim jsou moc hezký vinice potom, protože ty jsou vlastně celý barevný a to víno má hlavně listy. To znamená, že to potom hraje všema barvama od zelený, žlutý, po červenou. Tak to je hezký jako i na konci října, nebo na přelomu října, listopadu. Takže přelom října, listopadu a, a duben si myslím, že jsou nejhezčí. Mm -hmm. jo. Nikdy jsem tam nebyl. Budu muset někdy vyrazit. Tak. Milan Kozel posílá pozdrav z Hlinska v Čechách. Zdravíme. Zdravíme. do Zdravíme. Dominik Tomek. Zdraví z Martina. Petr Učík. Posílám pozdravy dnes z Lužických. Martin je známý tím, že fotí přes den. Večerní scény ho nelákají, protože spí, nebo, nebo ho je nelákají. <laughs> Zdravím Petra, teďka nevím... Fotíš Ještě, večer? Fotím je večer, ale to, to, že fotím přes den... Se znám, že může fotí přes den. Večerní scény ho nelákají, protože spí, nebo ho jen ne, nelákají. Takhle, jako já přes den fotím, když fotím scénu, která se dá fotit přes den. To znamená, že to bude třeba, já nevím, když bude ten zamlžený les nebo třeba u toho potoka, tak to se dá fotit, fotit celý den, ale pokud jsou to fotky, které jsme si třeba prohlíželi předtím a je tam jako nějaký pěkný nebo prostě zlatý světlo, tak to je většinou buď ráno nebo večer. A a jako večer fotím docela často. Teďka poslední poslední bych řekl, že je častěji než ráno, protože člověk nemusí právě vstávat na to ráno, což je zrovna takhle v létě extrémní. Takže večer jako fotím. Jako v létě se dá nechodit spát. To je pravda. To se dá takhle někdy praktikovat, že člověk spí vlastně přes den. A teď, no, teď a... zrovna máš ideální období, kdy máš nejkratší noc. Že jo? Takže je to tak? Může být tak jako dlouho vzhůru na západ, pak. A Dají se třeba fotit v tomhle období noční svítící oblaka. To je pravda. která eh, anglicky Noctilucent Clouds, značka nebo zkrátka NLC, a ty jsou právě v období okolo letního slunovratu, protože sluníčko je nízko pod obzorem a ono nasvěcuje po západu nebo před východem slunce tyhle ty svítící oblaka a je to docela eh, zajímavá podívaná. To znamená, že v dnešní době nebo v tuhle tu roční dobu, pokud uh, máte čas, třeba později večer okolo mezi 10. a 11. večer, tak sledujte uh, ten severní, severozápadní obzor, jestli se tam neobjeví ty stříbřitý oblaka. Kolem čtvrtý ráno. A pak, rání, no to možná je dřív, třetí, no. třetí, třetí, čtvrtá ráno. No. Hm? Mezi tím Takže. nějaký táboráček. Ne? Mezi tím táboráček, <laughs> ale opatrně s tím táboráčkem. Nesmě, se, jasmě, aby, jasmě. aby, aby se nezačalo hořet. <laughs> Pavkavali, zdravím pánové, mám dotaz, kam ostřit vzdálenost popředí, střed, při focení krajiny, při použití širokého oniska 24 mm. A jaká je ideální clona? Díky, jste super. No to je taková jako ošemetná otázka. Tam hodně záleží jako na té konkrétní scéně a záleží na tom, jak blízko je vlastně popředí od foťáku. Když na tu 24 hmm. bude to popředí, já nevím, víc než 2 metry, tak v podstatě, když zaostřím do 3, uh, 4 metrů, tak všechno proostřím na 8, na která z mýho pohledu je ideální. Uh, ale hmm. pokud chci jako proostřit uh, vlastně třeba od metru, tak na těch 24 mm, bych měl ostřit třeba do metru a půl. A uh, samozřejmě přijít slonic, takže třeba na, na 14-16. Používáš někdy uh, skládaný, skládanou fotku jako z více rovin ostření? Uh, používám, ale uh, to musí být potom pro extrémnější. Jakoby Takhle snažím se, aby to bylo na jeden snímek i za cenu toho, že zacloním na třeba slonu 16, hmm. což uh, jako spousta fotografů, nebo nevím jestli spousta, ale jsou prostě fotografové, kteří si hodně zakládají na na perfektní technické kvalitě Jasně. a nafotili třeba všechno na osmičku a mají pět až deset rovin zaostření. Ale tam potom samozřejmě si musíte hlídat jestli nefouká vítr, protože to, to musíte spojit. Jo, takže je to potom prostě mnohem víc práce s tím. Uh, takže když je prostě situace, kde to nejde jinak než tou skládanou e, jakoby více rovinama zaostření, tak, tak to uděláme. Jsou to prostě třeba jednotky fotek ročně. No, takhle. Takže většinou je to na jeden snímek a, a tam ještě k tomu ostření e, doporučuji zkusit si to, zkusit si to třeba s fokus. Píkingem, jestli máte bezrcadlovku, tak když se vlastně přepne na manuál, tak tam potom je vidět hezky, že vám to zvýrazní to, co je zaostřený. a třeba, když budete lehce posouvat tím ostřícím kroužkem, tak se podívat, kde, kde mm -hmm. jako ten, ten, bod, kde je vlastně ta hyperfokální vzdálenost, aby se tam mělo jsme mě krásně, krásně nahráli, já jsem vás právě chtěl odkázat na video v naší fotoškole, kde máme, kde se věnujeme přímo hyperfokální vzdálenosti. Tak to je přesně o tom, jak dosáhnout maximální hloubky, hloubky ostrosti a kam vlastně zaostřit. Takže mrkněte na YouTube, playlist Fotoškola a najděte si video hyperfokální vzdálenost. Ideálně. Myslím, že vám to pomůže. No ještě k tomu bych no. možná dodal, mně se třeba hrozně líbilo na uh, starších sklech, ještě zrcadlovkových, na EF-kovejch. jsi měl vlastně stupnici a byla tam riska vlastně té no. hyperfokální zánosti. A to, to jsem, je na tom to, právě to, je, tak, to je skvělý, na těch starých no. objektivech takhle fungovalo. Dneska už to moc nebývá. Ale dneska zase, když si přepnete do manuálu, tak vy potom vidíte na displeji vlastně tu stupnici a, a jako dá se to, uh, dá se to obejít takhle. Hmm, hmm. Tak jo. Eh, Ondřej eh, Kašuba, zdravím z kostelce na Hané. Martine, sledujte asi, asi pan, pan fotograf. Loď samozřejmě taky. Děkujeme. Děkujeme. A zdravím zdravíme si, na že hanu. V případě Martina to tak platí, v případě mém se tím nejsem úplně Tak asi oba pánové, ne? Do pánové, jo, ale... <laughs> František nezval, zdravím, mám Nikon ZFC a objektiv Nikon ZDX 1840. Chcem, chcem si koupit objektiv Nikon Z24 1.7 a k tomu ještě portrétní. Rozumím se mezi Sigma 56.1.4 a Nikon Z51.8. Poradíte? Dneska jsem ten dotaz úplně nepatří, tak to vezmu jenom velmi stručně. I když Sigma 56.1.4 je boží, nedávno jsem ji zkoušel, tak já osobně bych zůstal věrnej, věrnej Nikonu. Víc to nebudu rozebírat. Tak, Werner Fink, zdravím z Varu a dotaz, do jaký máte názor na objektivy Tokina, na objektiv Tokina ATX 11 až 16 mm, 2.8, 1.1.6 pro DX2 pro Canon. Je to dobrý začátek pro vstup fotografie? Já s tou tokenou úplně jako nemám zkušenost osobní, ale myslím si, že jo, nebo jakoby slýchal jsem od jiných fotografů, že ji používali a byli s tím výstupem spokojení, takže já si myslím, že, že to bude určitě, určitě dobrá volba. Co mám zkušenosti s tokinou, tak nevím teda přímo na ten objektiv, ale když jsem nějakou tokinu měl a kresba byla perfektní, Nebylo to úplně dokonalé v protisvětle, ale to jako až tak nevadí. Tam byly nějaké jako reflexy. Ale no tam jako v tom proti světle... to má ráda zase. Takhle, je pravda, že na tu krajinu konkrétně já třeba si potrpím na to, aby ta hvězdička od sluníčka byla pěkná. Což třeba kanonácký skla mají dobrý. Hmm, to je pravda. Nebo ty, ty, který mám já, třeba ta 1435, nebo 1635 předtím. Takže pokud třeba chcete fotit v světle se sluníčkem v záběru, tak tohle bych asi doporučoval třeba vyzkoušet. Hmm. Jo, protože pak uh, vím, že jsem měl třeba kdysi Samyanga 14 mm 2,8 právě a to byl nějaký ten mm, ještě starší, než to se nabízí teď. A tam ta hvězdička jako se mi moc nelíbila, takže uh, jako tohle, tohle určitě hmm. si hmm. když tak pohlídat. No. Jo, je, je, fakt, že tohle to mám taky rád. E, e, jenom e, ta hvězdička vzniká tím, že vlastně je zacloněno hodně, poměrně, mm. a z každého rohu toho, toho otvoru clony, že on není úplně kulatý, vždycky tam jsou, je to několika úhelník, tak z každého rohu vy, vy, vybíhá paprsek na jednu, ale i na druhou stranu. Jo, takže když máte sedmi lamelovou clonu, tak tam máte 14 paprsků. Přesně. Když máme 9 lamelovou, máme tam 18. 18. Když máme 6 lamelovou, 12. Ne, 6. Protože jsou proti sobě. Aha, teď se dostal. A to lidi. samý u osmilamelový clony a to právě měla ta moje tokina. Aha. A to právě... Takže musí být lichý, uh, lichý jo. počet. Jo. Tak jsem zase něco rozvěděl. No vidíš, to tak to jsem rád, jen. že jsem tě obohatil. Právě, že mě to... Uh, u některých objektivů mi to prostě vadí. Jo, když máš mm osmilamelovou clonu, tak tam máš fakt jako vlastně do pravého úhle a ještě jednou dopraví pravého úhle, jo. A je to takový, není to Jasen, prostě ne, jen... nevypadá to tak hezky, není to ono, jo? šesti lamelů tam máš prostě jenom šest paprsků. A zaclonit, když chcete tu hvězdičku, já třeba u toho kanoňáckého objektivu cloním na uh, většinu 14 nebo 16, mm -hmm. ale uh, určitě, jako čím vyšší to slonové číslo, tak tím ostrější, výraznější je ta hvězdička, takže nejhezčí bude na 22 ale pak samozřejmě Tamto už je, je aj, difrakce, nějakej, takže... nějaký kompromis mezi kresbou a... Ale myslím si, že ten kompromis vězdičko. je ta 14 a 16, no. Asi 16 hodně, na tu hvězdičku. Ono zase hodně záleží na... Pokud je o tu ostrost, tak záleží na rozlišení fotáků, mm. jo. Že čím máš vyšší rozlišení, tak tím dřív ti vlastně začne ústupovat ta jasně, kozva. Jasně, Ale zase je hezčí ale za, vězdička, jasně, no. ale zase, jako víš, zase máš víc megapixelů, takže pak třeba, to z, jako zmenšíš ten obraz, tak, tak to ve děkujeme. finále je to... Je to Hodně podobně. Je to tak. Tak, jdeme, eh, jdeme dál. Ložkova řík zdravím. Je dobré používat u úprav fotek krajiny různé presety, které mi částečně změní barvy ve fotce, nebo je naopak lepší zachovat co nejvěrnější barvy? Moc děkuji za odpověď. Tohle asi záleží hodně na individuálním přístupu toho fotografa. Já eh, třeba osobně... Eh, každou fotku upravuju zvlášť, takže ty nepoužívám. Mm. Jo, protože jestli někdo třeba ty fotky tónuje všechny stejně nebo je třeba stejným způsobem desaturuje ale pro mě každá ta fotka uh, byla uh, pořízná prostě v jiných, uh, v jiných podmínkách, v jiném světle a většinou chci jakoby zdůraznit nebo zvýraznit to, co tam bylo v ten moment. To znamená, to znamená tu atmosféru, která tam aktuálně byla. A nějaká, přesně tak, nějakou fotku chci udělat kontrastnější, nějakou chci udělat méně kontrastní, takže v tom mě vlastně ten preset by nedával smysl vůbec. Hmm. Jo. U, těch, u těch fotek krajiny. Jo. Musím že to mám vlastně podobně. Tak, jsme? Tady, Martin Kotajný. Martin je super. Ludo super hosta si pozval. Díky a se daří. Martin z Těšína. Když dostali jsme pochvalu oba dva. Děkujeme. Děkujeme. toho vážíme. Martin Kotajný ještě. Jaké objektivy teda nosíte sebou? Moc díky. Martin z Těšína. A ještě Martin Kotajný píše do třetice. Knihu jsem si objednal. A fotoobrazy jsem viděl. Jak je, jak je možné objednat? Díky. Ty obrazy stačí mi poslat mail asi, nebo klidně no, napsat mi mail a s tím, jaký obraz byste kdy jste chtěl nebo chtěli, jakou velikost a já si vezmu zpátky a potom můžeme doladit detaily, třeba kdy jste chtěli nějaký speciální rám nebo tak, tak to se dá potom ještě ještě doladit. Mm -hmm. A ty uh, objektivy, ty už to zmiňoval? Se týče objektivů, tak RF 1435 f4, RF 24 f4 a RF 100 až 500 F4 f půl až, až 7,1. Mm -hmm. Takže vlastně mám pokryto 14 až 500 mm. A, a všechny ty objektivy jsou úplně boží. Jsou, jsou fajn. Já, jsem, o... já byl neuvěřitelně potěšený z 24-105. Mm -hmm. jako jeden z vůbec prvních těch rf objektivů. A byl, Pře myslím si, že úplně, nebo vlastně ten první, co vydali k mě, jak je neuvěřitelně ostrý. Jo. To Souhal jsem tak koukal. Dokonce jsem člověče někde viděl, že jak já se hrabu v té technice, mm -hmm. že jo. Tak jsem koukal na nějaký testy, porovnání 2405 4, RF -ko, a 247028. Tak je RFK, tak je RFK. Mm -hmm. A ta 4 je jako v některých situacích ostřejší. Hezky. No, fakt, přestože 2470 je to vlastně další rozsah, to znamená, hmm, že tam bych nečekal, že to tak bude. Ale zase je tam právě ta menší, ta horší světelnost, což je jako dost důležitý pro tyhle ty věci. Takže... Je vlastně jako je ta menší světelnost přesně. když se mě lidi ptají, proč nepoužívám dva osmičku. No, uh, to k ničemu nebylo. Přesně tak a naopak vlastně také jsou ty objekty menší a lehčí a když to mám nosit na zádech, tak, tak prostě každý gram je znát. Hmm. Ale samozřejmě, jo, kdybych fotil noční oblohu, tak určitě bych sáhnul po nějakým třeba pevným širokáči, který by byl co nejsvětelnější. Hmm. Takže potom, když je perfektně Kdybych fotil reportáže, tak bylo by přesně to jasný, tak. Jo, A sport taky. Jo. Přesně, přesně tak. tak. Tak jo, jdeme dál. Uh, uh, Radoslav Lehocký, Martine, a co? Karpatský oblouk. Uh, Tatry nelíbí? Nebo, nebo, spíš? A zemplín? Hm. Fotky nádherné. Uh, tak zdravím, zdravím, zdravím. Uh, určitě jako, by mě, jako Slovensko, já jsem tam i dřív jako jezdil poměrně často, ale uh, a, a rád bych tam měl fotit, ale nějak se to prostě všecko musí poskládat a stihnout. Takže jako Slovensko je určitě v plánu. Dokonce zvažuju, že bych tam měl teďka někdy v následujících měsících. Uh, nevím, jestli to vyjde, ale určitě bych uh, se chtěl Slovensku pověnovat a a fotit tam i nějak častěji. Třeba. Tam, je, tam je nádherně. Tak a máme tady poslední dotaz, a až neuvěřitelný, že je 7 hodin a krásně nám no. to vychází. Filip Jahurek, zdravím z Prahy, pánové, oba. Dotaz k Martinovi. Měl jste někdy cukání nebo myšlenku vyzkoušet na krajinu 100 megapixelů, například Fuji? Myslím z hlediska kresby, barvné chemie, svobody výřezů, Hmm. Uh, takhle cukání jsem měl, nebo nevím, jestli to nazvat cukáním, ale, ale zkoušel jsem uh, Hazblad X1D na krajinu, kde um, ten vlastně výstup mi přišel skvělej, ale uh, v porovnání s kanonem nebo vlastně s tou bezrcadlovkou, kterou mám teď, nebo se zrcadlovkou, kterou jsem měl předtím, tak je, je, to hodně, není to prostě tak, tak univerzální foťák, jo? To rozhodně není. Protože u té bezrcadlovky nebo zrcadlovky full já mám výhodu zoomu, Mám výhodu toho, že je to pořád poměrně kompaktní, což samozřejmě ta X1D je taky kompaktní, ale prostě potom tam mám nějaký pevný sklás s omezeným rozsahem a třeba ten rozsah 100 který mám teďka na té bezrcadlovce, by byl by složitý. By by takže mh, kdybych chtěl vlastně fotit tím středoformátem, tak bych asi musel tahat jak to, co mám teďka, tak ten středoformát, což prostě je ekologisticky jako náročné. Učení. kdyby mi to plně, no když třeba fotil víceméně jedním sklem a ten středoformát by mi to zrovna nabízel, tak bych o tom asi přemýšlel ale jako v tu chvíli je to tak není, takže hmm. takže uh, jsem s tím výstupem spokojený, no co dostávám z toho full frameu teďka jo, vůbec, vůbec se nedivím tak, Martin Dětván ak plánuješ Slovensko, tak určitě lazi na Hryňovej. Mm -hmm. Pavkavali díky za rady bez vás stream. A já si děkujeme. to myslím taky. Bylo to úplně, úplně super povídání. Taky díky, díky, díky. za pozvání, bylo to fajn. A... Díky, že, díky, že jsi dorazil. A... Taky děkujeme Radkovi, který tady všecko řídí. No, tak to je náš pan reži, režižér. <laughs> My musíme vyslet nějaký focení, jsme dlouho někde nebyli. No? A to nějak jako myslíme. Bylo no, je to fajn, mohli nějakou akcičku. No, tak jo. Přátelé, moc děkujeme za pozornost. No a příští úterý, příští úterý se asi uvidíme, mám pocit. Není, nic, není žádný důvod, proč bychom se neměli vidět. Mějte se krásně a ahoj. Hezký zbytek večera, ahoj.